Vidíte na nás všichni dobře, slyšíte nás v zadních řadách, tak dobře, v pohodě, jo, je to super, koukám na vás, očím tom, tak je to dobrý, super. No. Takže, prosím. Máš spinner? Nemáme spinner. Kdo z vás tady má spinner? Já jich mám jeden. Ok, výborně. Jo, chceš jeden. Hele, ještě jsem ho nikdy držel v ruce. Máš ho tady? Máš to, počkej, ale tak šáhně potom. Šáhneme po jednom a vyzkoušíme se, jak se s tím točí, Ondro. Já mám rád točit. Ondro točí. Jednou ruku, jo? Ne. Výborně, Krištofe. OK, natočte to někdo, jsem v trendech. A ještě to musí dobře pojmenovat. OK, jak jsi to udělal, prosím tě? Já se klepou ruce, ty vole. Ale spíš jakože od sebe rukou. Yes. To jsou nějaké tričky, ne tohle? Jo. Jestli co umíme? Na palci. Hele, říkám, držím to poprvé v roce, takže neumím to ani takhle. Jaká byla pro vás tvorba toho, co kdyby to? Co kdyby to? Namáhavá. Namáhavá, vzhledem k tomu jsme to dělali asi bez dvou dnů spánku, to bylo tak, že jsme... No takhle, ono bylo nějaký datum. A o dva dny později jsme začali to dělat, protože ten datum bylo odevzdání. A o dva dny později jsme to začali dělat. Z seriálu jsme ukradli nápad vlastně. Už na to přišla spousta lidí, bombardovalo, že jsme vlastně zloději a my no. Nicméně, co kdyby to byl teda ve Futuramě vlastně, pokud znáte Futuramu, věřím, že jsme vlastně. Takže tam právě byl co kdyby to, on se tam ptal ten doktor na ty otázky, co by se vlastně stalo kdyby. A jednou z nejlepších analýzů tam byl právě dlouhoprst na konci. Teď jsme chtěli nějakým způsobem zakomponovat, ale nějak jsme to nezvládli vymyslet. Místo toho jsme tam dali shuriken. Zabijat. To je vlastně takovej, vlastně fidget spinner ten shuriken, když na tím tak přemýšlím. Vlastně zabijat starověký s fidget spinnerem. Já na to ještě nepřijde, nepřijde. Don't get to know.